Toto je Enok. Multifunkční a ergonomická židlička s nadčasovým designem. Důležité chvíle vyžadují dobrou atmosféru. Enok nás jako jídelní židlička doprovází během mnoha běžných i svátečních pokrmů. Nejenže dobře vypadá v jídelně, ale bude s námi dlouhé roky. Je v ní vždy měkce a pohodlně. Dítě chrání bezpečnostní pásy, které lze snadno regulovat. Stoleček Enok je mini restaurace a hřiště v jednom, protože se tam vejde všechno. A nejlepší je to, že nepořádek lze uklidit během několika sekund. Roky plynou, před námi jsou další narozeniny a Enok je stále s námi. Miluji to, že mohu židličku tak snadno nastavovat. Jak dítě roste, můžeme dávat sedačku níž a opěrku nohou sundat. O několik let později, když už není opěrka nohou potřebná, je Enok ideální první židličkou k psacímu stolu. Navíc skvěle hodí do dětského pokoje. A já mám jistotu, že můj mladý génius bude mít při dělání úkolu dobré držení těla. Vzpomínám na všechny ty společné chvíle. Enok je trefa do černého. Kindercraft. Easy with kids.